Skupina Gustavo, správně Rocho, my blbci z Blanska, říkal to vždycky, skupina Gustavo, To začínala kapela pojmenovaná po uruguajsko-mexickém herci svůj nedávný koncert v brněnském Metru. I z odpovědí na naše otázky je znát, že se neberou nijak vážně, ale prostě a jednoduše se baví muzikou. My hrajeme pop music světového formátu v brněnských podmínkách. Hudební kritici mluví o indie popové kapele ostřejšího ražení, živelného projevování, životního nenadhledu bez předsudků k osobnostní nahotě. Ty písničky se přihodí klukům v kapeli, pak si je pošleme zřejmě mě mailama, oni si to posílejí těma telefonama chytrýma, my si to poslechneme a pak to jdeme hrát. V posledních týdnech a měsících chystají překvapení pro své fanoušky. My teďka doděláváme desku novou, 10 nových písniček. Máme na té desce jeden absolutní hit, to víme úplně určitě, protože to už absolutní hit byl. Je to píseň skupiny Oceán Ráchel. Dostali jsme povolenku, že jako můžeme tu píseň udělat a tak se snažíme to udělat co nejkrásnějc. Na webových stránkách kapely stojí, že jednou z jejich nejsilnějších stránek jsou jejich živé koncerty, které by měl alespoň jednou za život vidět každý. Vy se o tom můžete přesvědčit v neděli 30. dubna při jejich společném koncertování s kapelou Výlet v zahradě u Sosny v brněnských Obřanech. Honza Sadílek, televize Spolu.